Zdravím. Dneska bych vám chtěl ukázat, jak dělá jeden takový speciální výrobek. Chtěl jsem říct původně masný výrobek, ale i když je to z masa, tak úplně ne tak klasického vepřového nebo jakýkoliv jiného. Dneska bych vám rád ukázal, jak já osobně zdůrazňuji, vyrábím kaprnice. Jak už ten název sám říká, kaprnice, to znamená, že to bude to z kapra. Je to de facto skoro stejný, jako se dělají jaternice, akorát prostě místo vepřového masa budu používat kapří filety. Pojďte se mrknout, tady mám připravený. Filety, jak se dělají, to vám hodím do zádu odkaz, kde už jsem vám to ukazoval. Takže prostě je to zbavený všech velkých kostí, jsou tam jenom ty malinkatý kůstky, které samozřejmě potom v tom mase zůstanou, ale protože to budeme mlít, tak ty kostičky budou semletý, že ani nebudete vidět, že tam jsou. Takže kromě ryby budeme potřebovat játra, vlastně jaternice, žemly, sůl, že jo, česnek, majoránku, nový koření mletý, pepř, zázvor mletý. Takže prostě takový ty klasický koření, to se používají na výrobu jaternic. Samozřejmě k tomu střeva a špejle. Špejlování, budete mít zase odkaz na výrobu jaternic, jaký dělám, takže tam to špejlování uvidíte, jak se dělá, pokud by samozřejmě někdo neuměl. Takže začnu tím, že tu rybičku si zlehka ovařím. Bude to opravdu jenom zlehonka, protože ta ryba nepotřebuje nějakou prostě dlouhou teplnou úpravu. Tadyhle jsem si dal vařit vodu, dal jsem si ji tam vařit jenom trošičku, protože ten vývar ještě budu potom potřebovat. A důležitá informace, nechávejte ty filety z kůží. Jo, i ta kapří kůže dokáže pojit. Jo, není to jenom jakoby u vepřovýho, ale i tato rybí kůže dokáže pojit, takže proto tam mám ty vody schválně málo, aby až budu potřebovat jí tam přilejt, tak abych tam měl i ten vlastně vývar z té kůže, aby mi to dobře drželo všechno pohromadě. Takže pomalinku mi to začíná vařit, tak já to tam naskládám, budu to tam dávat opravdu do málo vody. No, takhle to tam prostě naflákám, rozložím to tam, aby se mi tam toho co nejvíc vešlo a měl jsem úsporu vody, nemůžu tam té vody dávat strašně moc. Tak to tam naskládáme. Je to pár kapříků, které už byly v mrazáku. Tak, poslední dva kousky. Můžu s ním potom samozřejmě i trošku míchnout. Tak. Takže to jenom takhle můžeme trošičku zasolit, ale není důležitý, budeme solit stejně potom ještě zvlášť. Takže teď to nechám přejít varem a pak vám ukážu dál. Tak, rybička nám přešla varem a nevím, jestli se nám to nezamlžilo, snad ne. Takže teď ji budu vyndavat. Takhle ji pěkně vyndám, pokud možno v celku, a ono to stejně nepůjde, protože je to ryba, že jo. Ale jde o to, aby jsme ji mohli nechat vystydnout. Tak já se tady naskládám, nechám vystydnout a potom se to všechno semele. Semelou se k tomu samozřejmě i játra, česnek a pak se to všechno zamíchá dohromady. Nebojte, budete u toho. Dneška špejluje, kdo jiný, že jo? To je šikunka tohle. Tak, pěkně prokládat česnekem. Tak, teď se semele rybička. Jo, aby tam ty kosti nikomu nevadily. Kameliška už se tady pustila do ujídání kapříka. Je to zdravý, viď? A rybička je dobrá. Je sice vařená, ale i tak.
Máme všechno připravené. Žena semlela játra, kapříka, tady jsem vymačkal kousek žemle a přijdeme k samotným, nebo přejdeme k samotnému míchání. Já jsem si tady udělal takový důlek u toho masa, toho kapra, kam to koření nastěhu všechno. Takže majoránka, tady už mi docházel pětlíček, tak jsem si ještě připravil jeden, protože samozřejmě tý tam může být dost. Tady se vůbec nemusí šetřit na majoránce. Jo. Tak. Samozřejmě pepř. Všichni podle libosti. Jak kdo má rád pepřiny. Trošičku mletýho zázvoru. Novýho koření. Nemoc. Tak. A samozřejmě sůl, to je jasná věc. No, to se pak ještě bude ochutnávat a dosolovat. Udělal jsem si ten důlek z toho důvodu, abych teď mohl to koření všechno vlastně spařit tady tím vývarem, co mi zbyl. A protože tam určitě bude plavat nějaká kostička, tak samozřejmě ten vývar budu cedit přes sítko. No, špatně se mi to nabírá, mám toho málo v tom hrnečku, protože té vody tam fakt jako málo, jo, to vývaru. Ale i tak to prostě zkusíme nějaké spařit. Kdybych měl víc rukou, tak to vyleju rovnou té hrnec od toho. Tak. Nevím, jestli to bude dost nebo málo, to se uvidí za chvíli. Teď začnu míchat. Takže klasika, na tom nic není, že jo. Rozmíchat to všechno dohromady, propojit. Jinak samozřejmě jsou mezi námi, chci říct bohužel teda, i lidi, kteří maso zrovna nemusí, nebo ho z různých důvodů nejí. Ale rybu jí, což mě osobně je s podivem, je prasátko nebo krabičku nezbaštěj, ale rybu jo, tak i tohle to může být prostě návod takovej pro ně. Nevím, jak se těm lidem přesně říká. Ale jsou prostě mezi námi tací, takže tady si můžou vyrobit aternice de facto bez vepřovýho. Tak, takže takhle to zamíchám, to nemá cenu natáčet, uděláme jenom ochutnáme. Solidy budeme tak akorát, protože rybu jsme solili trošičku už v tom vaření, takže dosolíme nepatrně přesolíme, ale opravdu jenom nepatrně přesolíme, ne jako když jsme dělali jatrnice z vepřového, že jo, tam se přesolovalo hodně, protože se ta sůl sákla do toho masa, když to tady trošičku té ryby, měli jsme toho málo, tak ta už byla osolená, jo, takže já to zamíchám a pak půjdu narážet. Tak, jdeme narážet. Narážení je klasický jako u normálních jatrnic, špejlování to samý, střívko bylo nějaký krátký tohleto. Možná je budeme menší všechny. Uvidíme. Tak. Paráda. Tak. Tím způsobem to pěkně narazíme. Až to bude naražení, tak se to dá vařit. To samozřejmě vám se ukážem. Kaprnice jsou naražený a nezbývá, než nám je uvařit. Takže jdeme na to. Budeme to dělat úplně stejně, jako se to dělá
u těch klasických jatrnic z vepřového masa. To znamená, nacpeme do vody, do horký samozřejmě. Nebudeme úplně, aby to vařilo, protože to by nám si třeba popraskali. Tak, já to tam nacpu a vlastně hotový budou, až začnou plavat, jo? Takže to je otázka nějakých, já nevím, 20, 25, možná půl hodiny. Tak, máme tam všechny. Občas s tím trošičku zahejbu, vezmu měchačku a malinko s tím jakoby prohejbu, aby to neleželo na dně, aby se prostě ty teploty všude promíchaly rovnoměrně. Na tohle to nemá cenu dávat teploměr, prostě bude se to vařit zvolna, jenom při těch, já nevím, odhadem 80 do 90 stupňů, aby nám to nepopraskalo. Říkám, to se měřit nemusí, prostě pozvolna, to je důležitý, aby tam nebyl velký plamen. Uběhlo 25 minut, kaprnice nám krásně vyplavaly, dokonce už tam tady vidím jednu nebo dvě prasklí, takže sundáváme. A tak jako s klasickými jatrnicema, šupstím do studené vody. Takže pustíme vodu a hned budeme z půdka ochlazovat. Tam s tím. Tak a těmhle tím způsobem docílíme toho, že se nám to nějak nesmrskne a je ta prasklá, ale to se stává i u normálních jatrnic. Tak já si vezmu, položím kameru a půjdu to oběma rukama, aby to vládlo dobře. Kaprnice máme vychladlý, koukněte na ně. To nádhera. Vezmeme jednu Elišce na ochutnávku. Takhle to sem dáme. Možná trošičku otřeme od té vody. Tak Elíha, a jde máš nožiček. Nakroj. Tak, ukaž mi to takhle na nářezu. Super, krásně to vypadá. A ochutnej, no. Bezva. Tak střívkou můžeš klidně sundat, to je jedno, i když je vařený, ale je to jedno, je to na tobě. Tak. Dobrý, povedl si. Nejdeš, kolik to říkáš, že ještě to ani neměla pořádně v puse. Už tak. Podle čuchu, viď, určitě, co? Já jsem to spokojený. Bezva. Já si taky myslím, že to je dobrý. A je to třeba i dobrý pro ty lidi, kteří třeba nemají moc rádi mastního. To je ten naprosto dietní jídlo, naprosto prostě libový maso. Kapr prostě, to si budeme vykládat, že jo. Játra, no. Prostě bomba, no. Já si myslím, že takovýhle jídlo, nevím, jestli teda někdo už zkoušel dělat, neskoušel, ale myslím si, že rybáři budou spokojení. Jinak samozřejmě nechá se ta výroba dělat z jakýchkoliv ryb, jo. Ať je to cejn, ať je to prostě, já nevím, no prostě cokoliv, jo. Samozřejmě asi z lososovitých ryb to dělat nebudete, to je nesmysl, ale jinak z každý bílý ryby, jo, prostě z čehokoliv, no. Ale to je krásně majoránka vidět, no prostě bezva, no, paráda. Tak. Já se teda přiznám, že já už jsem teď jednu měl, jo, ještě před Eliškou. A na můj vkus bych možná zauvažoval nad tím dát tam kousek něčeho mastního. Jo, tohle je opravdu strašně moc libový výrobek. Možná zkusit do toho zamíchat namletý škvarky nebo trošičku, já nevím, nějakého laloku nebo prostě něčeho mastnějšího. Jo, ale jinak jako fakt bomba. Jo. Měl jsem to a fakt nemůžu to vynachválit. Škoda, že to prostě nemůžete tak na dálku ochutnat. Dobrá, takže já se s váma rozloučím. Špejlování, to vám tam dám odkaz na jatrnice, to se můžete podívat, jak se to dělá. Opět v hlavní akci tadyhle Eliška. Co se týká filetování, tak tam vám odkaz dám taky, takže se můžete podívat. Samozřejmě, pokud se vám video líbilo, budete chtít dát like,
budu rád. Samozřejmě odběr. A jinak, když někdo bude mít chuť vyzkoušet, tak budu rád, když mi potom do komentářů napíšete, jak se vám kaprnice podařily, jak vám chutnaly. Říkám, je to trošičku změna, je to trošičku něco jiného. Tak jo, mějte se, ať se vám všem daří a budu se těšit na další video.